Velká vlastenecká válka. Hello, I'm Burt Lancaster. Dobrý den, jsem Burt Lancaster. V tomto díle Velké vlastenecké války nebudou žádné záběry z bojů, žádná dělostřelecká palba. Toto je příběh obyčejných ruských civilistů, kteří dodávali armádě tanky, děla, letadla, prostě vše, co bylo nezbytné, aby se zvítězilo ve válce nad fašismem. Všeobecně není příliš znám evakuační plán, kde bylo více než 1500 ruských továren kvůli postupujícím Němcům přesunuto. Na valnicích, nákladních vagónech, na nákladních automobilech se část po části převážely celé továrny. Daleko na východ, za Ural. Až sem, kde začíná Sibiř, a také tady do střední Asie, byly továrny evakuované a znovu postavené. Vyráběly životně důležitý materiál, kterým zásobovali bojující frontu. Velká vlastenecká válka. Na východ. Z legrace se v Německu říkávalo, že dějepis se týká jen zbraní. Nakonec si toto přísloví zažili na vlastní kůži. Vychovaní v Bismarckovu duchu krve a oceli si připravili půdu pro Hitlerovo východní tažení na Sovětský svaz v roce 1941. Podle jeho slov máme právo si ho podrobit. Německo vyrábělo obrovské množství oceli a uhlí. Jeho průmysl byl velmi vyvinutý a byl vysoce produktivní. Jeho potenciál ještě vzrostl o pracovní sílu porobených národů. Hitler sjednotil Německo pro dosažení svého cíle. V tu dobu dokončoval svůj plán Barbarossa. Jeho cílem bylo vyhlazení Sovětského svazu. Na jaře 1941 Německo stálo na zenitu své síly a snad každý Němec cítil, že se toho zúčastňuje. Museli být spolutvůrci. Německý apetit byl velký. Potraviny se svážely z dobytých zemí. Ryby z Norska, vejce z Belgie, sýry, maso, víno z Dánska, Nizozemí a Francie. Toto je jídlo vítěze. Všichni se těšili z výdobytků, které válka přinesla. Hitler za méně než 10 let vytvořil díky pošlapání výsledků první světové války z Německa pána téměř celé Evropy. Zpívali Německo, Německo nade všechno. A
teď byl stejný vzorec v gigantickém měřítku opakován i na východě. 22. června 1941. Blesková válka se přelila přes hranice, aby zdevastovala Rusko. Likvidovala ruská města, vesnice, lidi. Pro statisíce civilistů, kteří byli součástí tohoto útoku, svět, jak ho dříve znali, přestal existovat. Museli sledovat, jak všechno kolem nich mizí v plamenech. Požáry hořely od Baltu až k Černému moři, farmy, vesnice, továrny, města. Přežití znamenalo boj. Přes celou Ukrajinu, Bělorusko a baltské země proudily proudy uprchlíků. Cestovali na všem, co se dá. Ochromeni strachem o holý život znali jeden směr. Východ. Do srdce Ruska. Vzali si sebou to, co jim bylo nejdražší. Stovky, tisíce, desetitisíce, statisíce a z proudů se stala záplava. Se stoickým klidem trpělivě doufali ve spásu, přestože silnice a železnice byly cílem nacistických útoků, nestěžovali si a čekali tu dny. Jiní to nechápali. Chtěli jen přežít. To, co za sebou nechávali, bylo velkou částí ruského bohatství. Když Němci zabrali Ukrajinu, získali tak největší ruský zdroj obilí, cukrové třtiny, hovězího, vepřového masa, mléka, másla, síra. Získali velké uhelné doly v Donbasu, elektrárny na Dnipru. Sebrali všechno, co mělo nějakou cenu, a co Němci nepotřebovali, to zničili. Jen málo se podařilo zachránit před devastací. Za to na ně museli lidé dřít. V Moskvě sovětská vláda zřídila už třetí den po začátku války výbor pro evakuaci. Museli se s tímto nuceným exodem ihned vypořádat a zreorganizovat celou ekonomiku. Jedním z těchto organizátorů byl i Alexej Kosygin, který se stal později premiérem Sovětského svazu. Мы были вынуждены на время оставить самые развитые населения. We had to withdraw for a period of time from the most developed areas of the country. Museli jsme se na nějaký čas vzdát těch nejrozvinutějších částí naší země. Rusko tradičně rostlo od západu na východ, podobně jako Spojené státy začaly od východního pobřeží. Přestali jsme získávat z jihu naši ocel a železo. Neměli jsme naši nejúrodnější půdu. Fašisté dobili náš tehdejší největší zdroj uhlí v Donbasu. Abychom přežili, byla zvolena bojová taktika přeorganizovat v co nejkratší době celé hospodářství pro potřeby války a přesunout většinu naší výroby na východ a tam začít
často úplně na holé zemi, stavět největší zbrojovky a další závody. Создать там зачастую на голом месте крупнейшие оборонные заводы. Hlavním nástrojem vítězství bylo, že 95% námi používaných zbraní a munice bylo domácí výroby. A také bych vzdal hold těm, co nám v těch válečných letech pomáhali se zbraněmi a proviantem, myslím našim spojencům, a vzdáváme čest té nesmrtelné velikosti dělníků a jejich nasazení v týlové výrobě. Samozřejmě, že si to velmi dobře pamatuji, jak v létě 1941 ze západních částí Sovětského svazu proudil nekonečný zástup lidí, zařízení, potravin, tisíce závodů. Miliony a miliony lidí zde byly přesunuty na východ. Rozebírali se výrobní pásy a stroje, které se pak nakládaly na lodě nebo vlaky. Tisíce a tisíce továren. Při zvuku zbraní, které byly čím dál tím blíž. Leonid Brežněv měl za úkol přesunout část průmyslu z Ukrajiny. Zbrojovky v Leningradu byly přesunuty až po nacistickém obklíčení, a to často pod dělostřeleckou palbou. Dělníci odešli se stroji a usadili se na Sibiři. Za několik dní mohli vyrábět na 100% své kapacity. A co nemohlo být odvezeno, se zničilo. Včetně největší elektrárny na Dněpru, chlouby Stalinovy pětiletky. Stovky nejdůležitějších továren ze západu Ruska byly rozebrány a přemístěny. A s nimi i dělníci, přesně podle plánu. Byl to plán na záchranu sovětské výrobní kapacity, aby bylo možno vyrábět zbraně, které národ osvobodí. Byl to plán, který ještě nikdy nikdo nevytvořil a měl v sobě hodně bolesti. Během této obrovské migrace tu byly chvíle odpočinku, avšak trávené většinou v nejistotě. Do bezpečí se odvážela i umělecká díla. Jedna třetina cenných děl Leningradské Ermitáže byla odvezena za Ural. Tatiana Sokolová tam v těch dnech pracovala. Vzpomínám si na tu sochu Voltaira. Sedí na ní na křesle a vlasy má spuštěny až na ramena. Dokážete si asi představit, jaké to bylo přenášet tuto sochu po ermitážních schodištích. Začala se naklánět. Ta Voltairova socha byla jak živá. Takhle vypadala ještě živěji. Díval se na nás těma jiskřícíma očima s výrazem tak ironickým a vysmívajícím se, že to skutečně vypadalo, jako by kámen obživa. Jako by nám odměřeně říkal, nebojte se, já se vrátím. Velká vlastenecká válka. Agrární stroje z kolektivizovaného zemědělství naposledy přejeli svá pole a vydali se na cestu na sovětský východ. Když zbyl čas, byl poslední dobytek pečlivě sehnán dohromady a následoval své honáky. V rychlosti se před přicházejícím nepřítelem zachraňovalo, co se dalo. To, co nešlo, se spálilo nebo zakopalo.
Statistiky neukazují, kolik se zachránilo a kolik zničilo. Sovětská železniční síť byla největší v Evropě, s obrovským počtem vagónů a lokomotiv. Bylo tu zvykem převážet obrovské množství materiálu. To se ukázalo ve válce jako životně důležité. Po železnici se dopravovaly nové jednotky a proviant na frontu a evakuovali se jimi před frontou civilisté. A byla také jedním z hlavních cílů německé destrukce. Luftwaffe létala podle kolejí, bombardovala a útočila, aby vytvořila co největší zmatek. Tato taktika se osvědčila v bitvě o Francii. Den za dnem, týden za týdnem nacistické bombardéry schazovaly své pumy. Při jejich útoku to bylo jako na frontě, ale nikdo se jim nemohl postavit. Strojvůdci, opraváři, posunovači, všichni, co měli něco společného s železnicí, byli ve smrtelném nebezpečí. Pracovali na otevřeném, nechráněném místě. Bombové útoky trvaly pár minut, ale odstranit následky trvalo hodiny a dny. Naštěstí byli Němci velmi systematičtí, stále se drželi stejného rozvrhu a tak se podařilo dostat vlaky včas přes kritická místa do bezpečí. Odtud pak odjížděli do míst určení. Sověti začali válku s nadbytkem vozů a teď s nimi museli šetřit. Navzdory všem překážkám, vlaky musely jezdit. Železniční tratě byly tepnami sovětského státu. Zatímco tratě ještě doutnaly, byla cesta ze západu na východ volná, až do následujícího dalšího útoku. Nebyl čas, aby se prováděly zkoušky poškozených zařízení a budov. Chybějící místa se narychlo opravila. A pak se buď projelo, nebo přišla smrt. Pro posádky vlaků byla každá ujetá míle v oblastech akčního rádiusu nacistických bombardérů obrovským hazardem. U fronty byli vystaveni zásahu z jakéhokoliv německého děla či z bloudilé střely z bojiště. Jelena Šipnyová byla jedním ze strojvůdců. Já začala neznala. Думаю, ну что такое, вот шатает вот так вот паровозы, вагоны, все. První útočné německé síly se dostaly k moskevské stanici Jefronovka. Řekla jsem si, pane bože, jak se tam mohli vzít. A pak se celá lokomotiva začala třást a začaly přes nás létat velkokalibrové střely. Ty v letu vytvářejí za sebou vákuum a proto se všechno třáslo.
Jak jsem dorazila do stanice, rozjeli jsme se na plný plyn. Najednou jsem měla nad sebou letadlo, pomyslela jsem si, že nás bude určitě bombardovat. Tak jsem šlápla na brzdu. Bombardér počítal s tím, že pojedu rychle, a tak mě jeho nálože minuli. Všechny vybuchly přede mnou a vlak byl v bezpečí. Někdy se to ale takhle nevydařilo. Někdy, když jsem brzdila, bomby nevypustily. Myslím, že toto je můj podíl na válce a našem vítězství. U Stalingradu jsem byla celá popálená, když zasáhli můj vlak a všechno oblečení mi shořelo. Jediné, co jsem mohla nosit, byla moje uniforma. Prvních 6 měsíců války bylo 1500 zbrojovek odvezeno před Němci. Vlak po vlaku se vydával k nepřátelské hranici, na stranu, kde ještě byl Sovětský svaz, a pak za Ural na Sibiř a do Střední Asie. Bylo to něco jako přesunout průmysl z Illinois na Aljašku. Obrovské, bohaté a poklidné. Tyto nové země tu stály pověky a vstřebávaly příchozí. 500 000 osobních vozů, 2700 vlaků denně vyjíždělo z východu na západ, z katastrofy do bezpečí. Mimo dosah Luftwaffe, kde nepřátelé jsou daleko a kde je možno pracovat. První rok války se 10 milionů lidí přestěhovalo na východ. Největší migrace v dějinách lidstva. Po prvním uvítání docházelo při tak obrovském stěhování k nevyhnutelným konfliktům, ale společně se dávaly továrny dohromady. Dávali se dohromady, aby začali znovu vyrábět v místech, kde ještě žádné tovární budovy nestály. Na Sibiři byla tak zmrzlá zem, že místo kopání základů se museli použít výbušniny. Železobetonu byl nedostatek, ale lidé pracovali přes noc za světel svítilen a reflektorů. A na Sibiři se dělníkům stávalo, že jim ruce přimrzly k lopatě. Na Urale a Sibiři postavili nakonec 2000 nových továren. Do konce války více než jednu denně. Některé druhy výroby byly úplně nové. Východ už nebyl provincií, ale průmyslovým srdcem Sovětského svazu. Továrny se budovaly dřív než domy pro lidi. Cizinci ze západu. Než se postavila nová města, lidé z Moskvy, Kyjeva, Donbasu, Leningradu se dělili o všechno. I skladatel Sergej Prokofjev a režisér Sergej Eisenstein byli mezi odsunutými. Eisenstein zde dokonce natočil film Ivan Hrozný, příběh cara ze 16. století, který bojem zvýšil prestiž Ruska a apeloval na lidi a jejich vlastenecké cítění v hořkém boji s nacisty. Natáčelo se v pouštích Kazachstánu. Velká vlastenecká válka. A teď se naopak obrovské množství válečného materiálu ze Sibiře valilo na západ. Tento památník není zasvěcený člověku, ale letadlu. Typu Il-2.
Tato letadla se montovala převážně na východě. Na začátku války existovalo v Sovětském svazu pouze okolo stovky takových letadel. Na jejím konci jich bylo celkem postaveno 41 tisíc. Na desce tohoto památníku je napsáno. Potřebovali jsme tato letadla stejně jako vzduch, stejně jako chleba. Toto letadlo je holdem odhodlání obyvatel Sovětského svazu získat převahu nad nacisty. Také konstrukční kanceláře a výzkumné ústavy se přesunuly na východ. Konstruovali a testovali se stroje, které měly převyšovat německé. Sověti měli skvělé letecké konstruktéry. Jakovleva, Tupoleva, Lavočkina. Sergej Iljušin byl konstruktér legendárního Il-2, známého jako Šturmovik. Ten byl letounem podpory pozemních sil. Motor a kokpit byly velmi obrněné a palivové nádrže byly zasazeny do dřeva. Bylo obtížné ho zničit, ale snadné opravit. Němci ho překřtili na létající tank. V boji byl Šturmovik velmi účinný, hlavně proti Hitlerovým tankům. Projektanti nového průmyslu měli obrovské problémy. Na Ukrajině byla ztracena většina výroby oceli a 60% těžby uhlí pocházelo z Donbasu. Dmitrij Ustinov byl v dobách přesunu na východ komisařem pro obranu a byl jeden z těch, který organizoval průmyslovou výrobu. Později se stal ministrem obrany Sovětského svazu. Я в те годы молодой инженер был назначен в партии на пост народного комиссара вооружений. И сейчас я с большой теплотой и гордостью. V těch letech jsem byl jako mladý inženýr stranou určen jako lidový komisař zodpovědný za výzbroj Ruska. Vzpomínám na to s velkou hrdostí, s jakou snahou všechny ty kolektivy dělníků a inženýrů, konstruktérů a všech, co pracovali tak udatně, vyráběli zbraně pro naše vítězství. Bez nich bych nemohl dělat svou práci. Ano, přiznávám, že podmínky byly těžké. A přes okupaci velkých částí naší země bylo důležité nejenom zvýšení produkce zbraní a surovin, ale i dosažení zlepšené kvality našich výrobků, tak abychom získali převahu nad zbraněmi nepřítele. Během války všichni lidé, jak na frontě, tak i ve výrobě, byli inspirováni jedinou věcí – porazit nepřítele. Na úspěchu výrobní fronty byla závislá bojová fronta a vojáci v zákopech byli srdcem spojeni s rukama dělníků v týle. Který procházel přes srdce soldát na předovou i truženíků v týle. Za neuvěřitelně krátkou dobu sjížděly nové zbraně z výrobních pásů. Produkce byla koncentrovaná jen v malém okruhu konstruktérů, ale každý z nich vydal za tisíce. Koncem druhého roku války sovětská zbrojní produkce překonala německou. Morozov, Koškin, Kučerenko byli konstruktéři nového revolučního tanku. It
Tank T-34 byl nejlepší tank, jaký byl za války vyroben. Byl velmi rychlý, dobře vyzbrojený a opancéřovaný. V roce 1940 bylo vyrobeno 115 kusů a o dva roky později jich bylo dopraveno Rudé armádě už 15 500. Rusové dosáhli nové průmyslové revoluce. Nejdříve našli železnou rudu a ostatní suroviny na východě a také uhlí, které zásobuje vysoké pece. Jak bitva následovala bitvu, byli dělníci posíláni na východ, ale také byly potřeba pro rudou armádu. Rezervy ruských lidských zdrojů byly na hranicích svých možností. Fronta potřebovala muže stejně jako výrobní pásy. Disproporce byla řešena těmi, kteří měli být na zasloužilém odpočinku. Ti staří se upamatovali na své bývalé znalosti. Děti nejenom chodili do školy, ale jejich drill a dodávali zbraně otcům, kteří byli na frontě. Otec tohoto hocha padl v boji. A jiný z hochů vzpomínal. Byl jsem docela malý, takže mi museli dát něco pod nohy, než jsem spustil stroj. Takže všechno jsem si připravil ještě předtím, než jsem začal svou směnu. To proto, abych neztratil ani minutu. Moje směna trvala 12 hodin. Na velikosti nezáleželo. Bylo důležité nasazení a láska. Jiný hoch poslal zprávu. Toto je moje 10 000 zbraní. Co jsem sestrojil a jsem na to hrdý. Výroba potřebovala nejen ale také sílu, kterou děti zatím neměly, ale nějak se v nich vzala. Většinu dělníků tvořily ženy. Také se museli učit něco, co neznali. Hlavně neuvěřitelné únavě. Ženy pracovaly téměř 14 hodin denně a pak šly domů vařit a starat se o děti a staré příbuzné. A tohle nebylo jediné. Ještě měli manžela na frontě daleko na západě. Práce byla jak tělesná, tak duševní. Žádná ruská žena nebyla nikdy tak všestranná. Vyžadovalo to sílu, velké dovednosti a úsudek. Irina Irnšovová byla předákem výroby slévačů. Vначале я даже не знала, что люблю ли я, осознали ли я пришла работать. А вот когда мы выплавили первую плавку, сделали это специальный чугун. Так вы знаете, я на всю жизнь полюбила эту вторую домну и даже до сих пор. Я сам оправду ту працу миловала. Нейдриве сам вубец не премишляла, если оно небо не, але подведомне сам ведела, же то буду делат. Тен ден сам мела свой первый отпих. То, як се сурове железо вилевало з пеце, ве мне занехало глубокий зажиток. Доконце і днеска то мам рада. Vzala jsem pec jako přítele. Řekla jsem tehdy peci, ani nevíš, jak moc to železo potřebujeme. Košile, prši pláště, rukavice, boty, všechno to, co potřebovali vojáci, šlo z továren na východě. Miliony oblečení. Některé z dělnic se museli starat o děti a tak je brali sebou do práce.
Všude, v každé profesi, vyučené či nikoliv, vládly ženy. Všechny znali i populární píseň. Zpívá se v ní o čekání, osamění, naději a o lásce. Byla pojmenovaná Modrý šáteček. Velká vlastenecká válka. Mnoho ruské půdy se dostalo nacistům do rukou. Ale na východ převezené traktory začaly orat půdu ve střední Asii. Většinu práce opět museli udělat ženy. Produkty se často přepravovaly velice exoticky. Aby ještě nebyla oběť žen tak malá, dávali své cennosti státu. Ruské, kazašské, uzbecké, ukrajinské, tádžické ženy dávaly zlaté poklady státu, aby pomohly ve válce. Dokonce i svatební prsteny, které měli od svých manželů. Zlato, stříbro a drahé kameny měly velký význam. Koupili se za ně tanky, děla, letadla. Někdo dal peníze, své úspory a ještě čekal frontu. Tato sbírka vynesla částku v hodnotě 16 miliard rublů. Lidé za to, co darovali, nemohli koupit rafinérie na Kavkaze, doly na Ukrajině, loděnice na Baltu a Černém moři a obrovské elektrárny na Donu, ale pomohli postavit ty nové. Dokonce i ti, co právě sloužili na frontě, přinesli svůj příspěvek. Materiální statky byly míň než vítězství, a to pro každého. Herci, umělci, básníci, vědci, všichni přispěli. Soubor Malého divadla, jednoho z nejpopulárnějších v Rusku, dal tolik, že se za to dala koupit celá švadrona letadel.
Ruská pravoslavná církev sformovala tankový pluk. A když měl vyjet do boje, přišel patriarcha Sergej, aby jim požehnal a vypravil je na cestu. Někteří lidé se stali kvůli své pomoci legendárními. Marii Oktobrské bylo 27 let a byla z Volšské oblasti. Marinin manžel byl důstojníkem armády. Druhý rok války padl. Marie prodala jejich dům i s vybavením a koupila tank. Stala se první ženou Rudé armády sloužící v tanku. Marie a její posádka bojovala v mnoha střetnutích, až byla nakonec zastřelena při osvobozování Smolensku v září v roce 1943. Marie Oktobrská byla pohřbena se všemi vojenskými poctami. Mnoho ruských žen bojovalo v prvních liniích velké vlastenecké války. Mnoho z nich sloužilo ve zbrojovkách či v nemocnicích. Možná to je pro ženy tradičnější povolání, ale pracovali zde naprosto dokonale. Sebevědomně ošetřovali ty, co si prošli peklem. Některé z nich měly dvě práce. Nejdříve směnu v továrně a pak další v nemocnici. A když už nic jiného, tak dávali svou krev. Nejhůř snášeli válku děti. Mnohé z nich byly sirotci. Mnoho z nich ztratilo rodiče v chaosu evakuace. Mnohé byly zraněné, hladové, postižené různými nemocemi. Mnoho z nich mělo popáleniny. Všechny už poznali strach, bolest a samotu. Na východě jim často začínal nový život. Různí lidé různých národností si je osvojovali. Brzy strach a samota byly ty tam.
Lidé tu zažili mnoho zla, které postihlo celou společnost. Přesun průmyslu a obrovského počtu populace do nerozvinutých oblastí, tisíce kilometrů vzdálených. Brzy zde vytvořili průmysl srovnatelný s jakýmkoliv v Evropě. A nakonec ve výrobě překonali svého nepřítele, Německo. Jak se válka posunovala na západ, přibývalo víc a víc uprchlíků. Někteří odcházeli na východ začít opět nový život. Ale největší gigantická evakuace proběhla první půlrok války, kdy se hrozba konečného vítězství stala reálnou. 10 000 tanků, 100 000 letadel, 100 000 děl pušek a samopalů, miliony a desítky milionů nábojů. To byl úspěch. Přes slzy a pot museli lidé znovu obnovit sovětskou vojenskou mašinérii a vyrobit daleko účinnější zbraně. Vyměnili své ztráty za obrovskou sílu. Teď se vlaky vydávaly vstříc Hitlerovi. Jeli plnou rychlostí. Jejich místo určení, Varšava, Bělehrad, Berlín a ruské vítězství v této velké vlastenecké válce. Velká vlastenecká válka. V roce 1942 se mezi německou a sovětskou armádou odehrál snad nejkrvavější vojenský střet v historii lidstva. Země byla pokrytá bombami a střepinami. Téměř celý Stalingrad byl v ruinách. Ze 640 000 domů a budov bylo 41 000 naprosto zničených. U Stalingradu bojovali 2 000 000 vojáků celých 200 dní a nocí. Mnoho lidí na západě pochybovalo, že by sovětská armáda mohla zvítězit proti silnému Wehrmachtu, ale Rusové Němce zastavili. Byla to největší bitva v dějinách. Náš příští příběh se jmenuje Obrana Stalingradu.